To si děláš prdel po 3 vody. Paní profesorko, na mě se račte nehněvat. Tady tu hlášku už nepoužívej, to používáš vždycky. A už je to trapný. Myslíš si, že to zžeru, Mary? Paní profesorko, já opravdu to nemůžu, to může dát pan Ronald Weasley. Svědem to na Ronalda. To je tvoje klasická výmluva, Šulíne. Vždycky to svědem na Ronalda nebo na Hermionu. Ale abys, vole, taky přiznal svou chybu, tak vole to jako... Paní profesorko, já už to nikdy neudělám, já přísahám. Na smrt svých rodičů. No to bys teda měl, protože tvoji rodiče moc neumřeli hezký. Ty vole, s tebou hulit, to je fakt za trest. Už to nikdy neudělám. Jdete pozdě, hoši, hovno v koši. My jsme mocinky fetoší. Fetoši. Jasně, baby. Debile. Najděte si učebnici Horáciovi Dobroty. Které vydání? 4. vydání, strana 48. Horácius špenát. Uvařím ho. Ale já jsem tě nevyvolal, Hermelino. Horáciovi Dobroty. No já chci 4. vydání, ty. Čo, vole? Takže pane profesore, musíme tam přidat kopřivu a potom tam musíme přidat sůl. A potom speciální Horáciův česnečíček až Horáciovu špetku odvahy. Co to meleš, Hermelino? Špetka odvahy se dává do polívky. Na tohohle se dává špetka něčeho jiného. A kdo pak z vás uhodne čeho? Kdo to uhodne, dostane speciální Horáciův lišejníkový čaj. A můžeme ho potom ochutnat? Ale prosím tě, svoje komentáře si nechej na kolenu. Na Mikuláše. Horáciův čaj se to nemenuje jenom tak pro legrace. Jmenuje se to proto, protože ho může pít jenom Horácio, takže já a nikdo jiný se toho ani nedotkne. To znamená, že všechno, co uvaříte, budete vařit pro mě. No, kdo je prezident, ten se to může dovolit. Prezident. Ale že jste to vy, tak vás udělám výjimku. Kdo by do hodiny uvaří Horáciovu šampionovou kávu, dostane tu lavičku plnou Horáciových dobrodružství. Takže si zapisujte. Budete potřebovat šampiony. A klíč k Horáciovým dobrodružstvím. Horáciovi Dobroty 4. Toto je speciální edice, jenom pro Horácia. Krok 1. Najděte 4 šampiony. Nepodváděj. Čum si na svých cance, píčo, vole. Stejně to vyhraju, takže se přestaň snažit. Jo, panička nějaká namyšlená. Čo, vole? To je kokot. Krok 27. Přidáme hořlavinu. Fuj, hovna! Nalijeme 4 močky, místo 12. A kdo vyhraje tohle skvělou cenu? To se dozvíte v příštím díle. Ne, to se dozvíme teď. Ty jsi to z toho hořlavinou vzal osobně. Že jo, Harry? Ty moc nečím, Hermelino. Harry je prostě nej. Harry, vyhrává tohle. Ne. Tohle cenu. A...